Boom. The thing goes grrr. Pop, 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 pop. Skitty, keep pop, pop. And the poop, poop, grrr. Boom, boom. Ski, do, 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 do. Boom, boom. You got no. Just trying to get to the outro, man. Then do kids, oglenie. Dobrze. Spędę dawno. Do liczu, a zastawię nas przecież zebranie auto, a powiem posłuchaj ten dopis. No, nie przyszedł dopis, jeśli se chce jenom to auto vzdat, ale ja jsem na nich udělal prank. Tak já na nich udělám prank. Já jsem ten chlapu vyfotil a dopsal jsem tam jeho jméno a že má zaplatit 800 liber. Podíváme se na 800. Jak vidíte, 3 dní 800 liber. Mr. Jambogan. A teď mu píšu, co se děje, že mu píšu od papíra, že co budeme dělat a tady to. Mě z toho vpadili, podívejte se sami. Learn study. Asa, when does she study English? When does she study English? Počkej, ukáž, co mu napsal, když nahoru. Tady to začíná. Já to jsem poslal. Takhle ten prank, to bude pecka, vidíte, like, subscribe, všechno nezapomeňte. A uvidíme se ještě. Vidíte? Pauze. Takže už jsem mu poslal ten předělaný papír. A vidíme, co na to řekne. Jsem to poslal. To je ono. Jestli se chytne nebo ne, jsem zvědavý. Za auto a tady to, schválně, tady to mu řeknu, že pan mu to zaplatí zpátky. Okay. Já nevím, jestli mi Maruška dá peníze, jakože řekni mu tady to, nevím, že už nadávala Maruška, tady to schválně. No hezky ho, to je tak.
Nech to, úplně, nech to. Hej, Teď co mi řekla, teď co mi napsal teda. Ještě neříkej prav, řekni a zítra můžete prav, neříkej mu ještě, že to dneska prav. No jo, no, naše chyba, však ona až uslyší mě zabije a teď ani lover. Já bych mu ještě neřekl, že to je pravda, bych mu řekl, až to zjistím a tam, až jsem tam k ním. Pak se domluvíme. Pak se domluvíme. No, tady pranky. Chci dělat pranky, tak tady máš prank. Tam. Vypnu to. Takže to je prank. Prankster z Brazos, co? Dělá dobrý pranky. Já jsem nejlepší na pranky, takže se těším, Honzo. Nevím, co to je. Tak se uvidíme příště. Musíš utéct. Já se nad tím možný nenacet, že to více fakt. Co to? A teďko chytá i ve zbytu od nějak čech víc. No mám to, tam je nejde. Tam má i ve zbytu od nějak čech chytnou. Vědku chytaj furt. Marky, to kdy těším dala 250 liber? Ale není dobrý, jestli to bude. Ne, tak já nepravím. Nic nebo ne, nebo chtěl bys mít lopu, pojít toho pokuta, stát. Hej, Honzo, víš o tom, že to je prank? Je to prank? Je to prank, vole. Jo, kdo musí to smát, já jsem nemohl. Tak je to prank a tady celou utočím. Ne, mně přišel dopis, jestli se chce to vzdát, toho auta. No a já jsem to dal na počas rychle, předělal jsem to. Ale Michala to neví, ona to neví. Že to do pecka. Ale věříš mi, že jsem si to myslel? Já jsem psal i Gekovi. Ej, tak to jsem znal tenhle ten prank. Říkal, Geko, Roman má asi to. Že mi to bylo divný, víš, že si neposlal celý papír tamto, pak už říkám, jo, nějaký, jak se naslal Gekovi, říkám, more, říkám tomu, Romane, asi přišlo mě a pokud je mu chuta. A on fakt, jo, říkám, že jo, no, jsem se neber. Nefám, more, přišlo mu moc, že si přišlo. No fakt, ten prank. Prank, to je, tak já jsem mu řekl, že je ten prank. Ještě půjdeme k vám domů a ten úplně do hustí do Michaly. Já myslím, že mám z toho soudu, ty jsi blázen na taký strach měl, hej. Já se bojím, chápeš, fakt se bojím. No já vím. Já nevím, co mi řeknu tam. Takže uvidíme se za 20 minut. Já oni přijdou až sem, hej, když nám to zaplatíme i k nám, seberou nám všechny věci. Já mám dost. Já řeknu, že to je všechno moje. Dneska spolu to tady. Nikde. Mě to nezajímá a ti klidně vemou. A ti zavřou. No, čeku, uvidíme. Já pak nic proti nebudu. Ale to je pravda.
Ona by udělala fuck. A on tak kameru, on si nekameru, ani nevědí, že kameru je. To není pravda. Víš, co se... Víš, co se udělal? Rychle jsem si to vyfotil, dal jsem to na svůj poštář, předělal jsem tam, jeho jméno jsem tam dal, částku, až do 3 dnů. Ale zlobil to. Zlobil, ne? Mě pranko, mě mě pranko. Jsi mu to vrátil, lásku. Tam si ho zbyděl, takže se vám se pomítil. Já jsem ráno. A tak mě oblíkne děli, ale. Dejte mu ordy, dej mu rozhodl. Co řeknete do kamery? Kdyby to plán nebyl, tak to tak, tak já nechám zavřet, vidíš? Jo. Ty no. Taky nechám zavřet, počkej. Počkej, dobu, ty nechám zavřet. Takže se rozloučíme, tak nashledanou.